Pěkný den všem sportovním příznivcům a florbalovým fanouškům obzvláště. Od mikrofonu vás zdraví Lukáš Rudička u prvního Alitolku. něm se podíváme na cestu florbalem našeho prvního hosta, kterým je Milan Veselý a tím bych ho tady rád přivítal. Ahoj Milane. Ahoj Jukáši, děkuji za pozvání. My také děkujeme. Ty jsi vlastně bývalý hráč, rozhodčí, aktuálně trenér Elevu a teď především provozní manažer klubu Alligators. Je to tak? Je to tak. Je tahle práce pro tebe obzvlášť vysilující? Je to vysilující, hlavně v některých fázích kalendářního roku, léto, kdy je hodně akcí klubových, řeší se následující sezóna, znamená rozpis soutěží a podobně, kdy jakákoliv menší chyba může být velká katastrofa, kdybych to tak měl říct. Dá se tedy říct, že tvoje pracovní náplň je až moc důležitá a tvůj osobní život jde trošku do ústraní? Tak bych to asi neřekl za ty roky, už jsem si jako zvykl, už vím, jak si to nastavit, aby ten osobní život byl vyrovnaný s tím pracovním. Ten pracovní z velké části nelze dopředu plánovat, protože se stane hromadu věcí během víkendu, který musím na začátku týdne řešit. Není to jako že každý, den vím, co mě čeká. Fakticky ze dne na den se může udělat spoustu věcí, které musím řešit. tak Takže asi tak. Děkuji za první dotaz. Já bych měl na tebe docela zajímavou otázku, protože ve Florbale působíš už dost dlouho. Byl jsi u zakládání klubu Alligators a někteří fanoušci by určitě rádi věděli, jak vlastně klub byl u zrodu. Tak zrod. Fakticky tři vesnice vedle sebe měli každý svůj klub, ať to byl o další dvořice, kde byla Jarda pak byl v Koboukách Pavel Volek a v Brumovicích vlastně Kuba Kreml začal formovat. Kobouky dlouhou dobu samostatně, samostatnou složku, v Brumovice se dvořice mi začali spolupracovat. Někde během roku 2002 se spojily všechny tyhle tři vesnice jakoby v jeden klub, tak aby vytvořili silnou organizaci a fakticky pak následně přibyli Bučovice a vytvořili jsme tuto velkou organizaci, kterou znáte teď. Děkuji, děkuji za dotaz. Ty jsi vlastně trenérem, co jsme se společně bavili zhruba od 16 let, je tomu tak? Je tomu tak. Na českým florbale máš oficiální začátek tvé licence v sezóně 2008-2009, což je zhruba 15 let zpátky. Dá se dohledat, že jsi byl současně už přes tisíců zápasů, je to docela velké číslo. Jak by si sám hodnotil tady ten milník pro tebe? Tak je to velký milník, hlavně když vemu, že jsem trénoval pár let, když jsem neměl licenci. Na druhou stranu tím, když se přišel systém na 3 plus 1 a 4 zápasy mládeže za den, tak se dá dát i 10 zápasů za víkend, takže on to přiskakuje. Na druhou stranu, jak říkal, což je to velkou řádku, co trénuji, a za tu dobu Florbal se strašně moc posunul. To máš pravdu, florbal jde neustále nahoru. Nicméně tady v těch tisících zápasů není vůbec ani počet z oralských soutěží. Ty se do toho vlastně nepočítají. Ty zápasy jsou jenom z českého florbalu. Kolik myslíš, že to zhruba je dalších zápasů nad ten rámec tady toho milníku? No a to bylo nízké desítky, řekněme, do 50 zápasů. Kdy několik sezón měli oralské družstvo Ty božáků mladších starších dorost. Takže určitě je to do 50 zápasů. A je nějaký speciální moment, na který za ty roky vzpomínáš jako trenér, právě se svými svěřenci, jako ten nejdůležitější nebo nejlepší pro tebe? Tak určitě velký zážitek byl, když jsme jeli do Švédska. Na Koty, to byl asi jeden jako, ze zážitků, na který asi celý život budu vzpomínat, protože i pro klub to byl velký jakoby, milník, kdy z malého regionálního klubu jsme vyrazili do dalekého Švédska. Gotia je skvělá, určitě se tam v dalších letech některé z našich týmů určitě podívají. Nicméně rád bych se dostal teď k náplní tvojí práce. Ty jsi teď provozní manažer, někde se uvádí i sekretář klubu Alligators. Co to vlastně obnáší pro tebe a pro klub? Kolik toho děláš? Když to vemu vlastně z pohledu klubu, tak do letošní sezóny jsme měli rozdělený na sportovní část a provozní část. Já mám na starostu provozní část, kde je marketing, PR, finance, organizace zápasů, rozpisy, komunikace s českým fotbalem, s novinami, různé články, web, sociální sítě, tréninkové prostory, je toho spousta. Dále by se říct, že vlastně jsi u všeho, co se v klubu děje. No, dá se to tak říct. A co takové rozhodovací právo? Máš nějakou pravomoc, díky kterému si postavíš levou oproti třeba předsedovi Kubovi Gremlovi? To asi ne. Dá se říct. Od začátku, co vlastně já jsem začal s Kubou, když Kuba začal být předseda, předtím jsem pomal, vlastně spolupracoval s, s Jarohávou A je to spíš o tom, že v rámci naší organizaci nemůže jako řídit jeden člověk. A vždycky je to minimálně domluvěrně s Kubou, kdy on má tu finální slovo, ale já mám ty podkladové věci a ty materiály jakoby z provozu, který on potřebuje pro to, aby se nějak rozhodl. Když na nějaký jako milník dorazí, ale většinou je to s rozhodnutí více lidí, než jenom, že by Kuba jako řekl, ne, bude to tak, tak to je jako málo kdy, spíš vůbec. Tak by to vlastně v těch klubech a ve všech organizacích mělo být, aby tam byla kooperace všech těch členů vedení a nebylo to jenom na jednom člověku samozřejmě. Ano, ale samozřejmě zas díky tomu ten proces jakoby není tak rychlý rozhodovací, že občas ten člověk musí během pár minut se rozhodnout a udělat nějaký velký krok. U nás to zatím funguje, ale dokážu si představit, že jsou organizace, kde fakt jeden člověk jako řekne tak to bude a podle toho se jede a neříkám, že je to špatně, protože ta organizace tak může být nastavená a je to spíš o té vnitřní struktuře a jak tí členové nebo všichni vnímají to člověka, který dělá ten rozhodující krok. Pokud ho respektují, tak jako není v tom asi jako žádný problém. Rozumím, rozumím. Nicméně zmínil si nějaké náhlé, rychlé rozhodnutí. Teď se možná dostanu k situaci, která často je během této sezóny ti pokládaná, ať už tobě nebo Kubovi Gremlovi. A to je první liga. Jak to vlastně v tom všem bylo? První liga bylo velmi rychlé rozhodnutí. Fakticky jsme na to měli pár hodin kdy buď se řeklo, že jo, že půjdeme, že to zkusíme, a nebo že tu nabídku nevyužijeme. Takže bylo to otázka, já si myslím, že jedno odpoledne, kdy se svojí klíčoví lidi, co se toho týká, a na té schůzce se řeklo, za jakých podmínek, jestli jako ten tým je na to připravený, jestli klub je na to připravený. A fakticky druhý den muselo se rozhodnout přes noc, takže my jsme se rozhodli, že do toho půjdeme a zpětně si myslím, že jako nikdo to nelituje, protože jsme se dostali, nechci říct, do nějaké elitní skupiny, jako by po sportovní stránce, ale i po té organizační ten kluk to hodně posunulo a minimálně, ať letošní sezona dopadne jakkoliv po sportovní stránce, tak do budoucna s toho budeme čerpat a je to nějaký odrazový můstek dává. Vlastně si mi sebral další otázku, jak zpětně hodnotíš, ať už ty nebo zbytek vedení tady ten krok na to přihlášení. To ti za to děkuju. Nicméně mužskou složku čeká teda spíš boj o sestup nebo playdown aktuálně. A myslíš si, že mají na to, aby to v tuto chvíli udrželi? Tak já vedu playdown, že je podobná soutěž jak playoff. Historie zná hromadu postupů z posledního místa playoff až do vyšší soutěže. Asi napoví hned první zápasy play down, když to bude po dvou zápasech například 1-1, tak to bude v pohodě, Jak jakmile to bude jako jednoznačný 2-0, 3-0, tak už pak myslím, že ať to je na kteroukoliv stranu, tak pro ten tým je to hodně náročný otočit na druhou stranu systém jednoho zápasu za víkend, dává hromadu času na klíčové změny v sestavě a není to že když má v pátek onemocní dva klíčový hráče, tak vlastně dva zápasy nemáte. Takhle to je to jeden zápas a série na čtyři vítězný zápasy jsme nikdy nezažili a sám se zvědavý, jak to bude probíhat. Na to jsem se tě chtěl zeptat, jak právě tady tu změnu z hlediska českého florbalu na ten jeden zápas během víkendu hodnotíš, jestli to vlastně může být ku prospěchu těch klubů, nebo naopak to může být nějaká nevýhoda, ať už z hlediska cestování, v případě teď našeho souboje se startem, kdy ta cesta není úplně otázka 30 minut. Co, co si o tomhle to myslíš? No spíš ten systém, asi, asi, jako ten jeden zápas za víkend je dobrý, na druhou stranu jsem vzhledem k tomu, že vlastně teď je na čtyři vítězný, pak je na tři vítězný, takže se bude hrát nějakých aj teoreticky 10 víkendů a na to, že skončila na konci února základní část, tak tým, který se zachrání, tak bude rád někdy na začátku květa nebo na konci dubna. A to je jako velký masakr počtu zápasů a hlavně jsem sám na to zvědavý, že ta sezóna může být o dva měsíce delší. Takže těžko říct, jak to bude, vlastně nikdy jsme to nezažili, v nároce se hrálo sobota nedělá playoff i play down, takže uvidíme, jak, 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 to bude probíhat. Sám si to zmínil, ten kalendář pro ty týmy vlastně docela nahuštěný a ty týmy si nemají kde odpočinout za celou tu sezónu. Naopak, ti, co třeba v prvním kole play o vypadnou, tak mají po sezóně, můžou se soustředit na regeneraci, ty na přípravu na další sezónu. Takže v tomhle bych asi viděl lehkou nevýhodu do dalšího působení v následující sezóně. Je to tak? To asi jo, ale na druhou stranu jsem rád, že se přikročil k systému, že všechny týmy ještě o něco hrají, protože myslím, že první rok, když byla první ligák, tak asi osm týmů postupovalo do play-off čtyři hráli do sestup a vlastně dva týmy v únoru skončili. Což podle mě bylo špatně a tenhle systém, kdy minimálně před kolo si může zahrát minimálně dva zápasy navíc zahrají každý v té vyřazovací fázi, tak je dobře, že každý tým ve to za náš tým. My jsme pravidelně jako playoffový play tým, kdy někteří hráči jako zapínají až nad, nad stambě, takže pro nás to může být Zase jiná soutěž, úplně jiná soutěž a první zápas rozhodne o velkém vývoji, jak to bude dál. Samozřejmě budeme přát hodně štěstí tak, aby to mužské složce vyšlo a udrželi se v první lize. Nicméně chtěl bych se dostat k tobě a k tvému trénování, respektive tomu, jak zvládáš svůj pracovní náplň z hlediska sekretáře neboli provozního manažera a právě toho trénování, kde ta kolize v v nějakých případech může být, jak to vlastně se na to díváš a máš tam nějaký problém v tomto ohledu? Tak já musím poděkovat rodině, že musím přiznat, že jako teď to řeknu škaredě, ale určitě si je pomáhá babička, protože naše, naše, organizace je fakticky jako už střední podnik, kdy je to jenom v učetnictví je na půl vazkového člověka samo o sobě, bez cokoliv jiného, kdy máme přes 20 trenérů smlouvní, smlouvně. Takže jsme obrovská organizace. Já jsem rád, že letos mě pomáhá Zdeňa který převzal PR a marketing, který mi jako rozvázal hodně ruku. A myslím si, že to není takový. Letos je jako hodně, hodně mi klasu jako tréninkové hodiny, kdy už jsem si to uspůsobil, protože já potřebuji jakoby chvilku, chvilku čas, čas jako odpočívat, takže fakticky kromě nalévu, přípravky občas, jezdím na zápasy jenom s těma týmama, což v minulosti nebývalo s protože vrál jsem ze své pozice jakoby fulltimeovýho pracovníka, že musím zaslučit všude, kde je nějaký problém a byly víkendy, kdy jsem pak jako měl trénovaný v těch 15 let zápasu klidně. To je docela masakra, fakt ta regenerace úplně není pro takového člověka je jednoduchá. Když se na to zpětně podíváš, jsi za tenhle ten krok asi hodně rád, že? Jo, jsem určitě. To je super, nicméně jak moc se liší ta trénova, to trénování té složky Elévu od třeba starších žáků, které jsi měl v minulosti? Je to pro tebe jednodušší pracovat s mladšími dětmi, nebo je to složitější? A je to velký rozdíl. Já jsem fakticky prošel ve své kariéře všechny věkové kategorie, od přípravky až po muže. V mužské složce, v ženské jsem netrénoval, jenom nahodil, když jsem potřeboval někdo pomoct. Takže je to velký rozdíl, já jsem rád. A to byl vlastně cíl odejít jako zpětkovýho forbowu. Přece jenom ten trojkový je to, že děti to hlavně baví a chodí na zápasy, protože chtějí. U těch vyšších kategoriích v mladších žákách ještě ne, ale ve starších žákách už je to o tom, že chodí, že musí jezdit na zápasy kvůli výsledkům ti, co na to mají kvalitativně. A když pak pět hráčů přemlouváš, aby vás deset, a skládáš fakticky vždycky ten tým na ten každý turnaj, tak už mě to prostě nebavilo a to jsem si zažíval vlastně tři do rostu v Teď myslím, že v budoucnu ti trenéři to budou mít snažší u nás, protože Pepa Koupeček jako našel s, s mládeží a věřím, že v budoucnu budeme každý, každý sezónu držet Ačko, Bčko, ať výkonnostně hobí, ať to říká si každý, jak chce, ale bude tam jakoby ten počet hráčů, který nám nabídne to, že ti trenéři se můžou soustředit na tu sportovní stránku naplno a neřešit, aby měli dostatek hráčů v jednom týmu. To je velký cíl a určitě pro rozvoj, ať už v florbalu obecně, nebo pro tu sportovní složku, tak je velice důležité. Nicméně, nastínil si to sám, že to je nějaký tvůj cíl, respektive asi cíl klubu. Nějakým způsobem bych se chtěl zeptat, jaký máte teď nastavený klubový projekty, klubový vize, furt se bavíme o nějaké nové vlastní hale. Mohl bys trošku přiblížit fanouškům, divákům, jak je to daleko, jestli je to vůbec v nějaké realizaci? Tak hala je velký problém. V poslední době s předsedou Kubou Gremlem jsme řešili, že hala nás momentálně przdí oproti konkurenci, jako neuvěřitelně. Neře neřešili jsme bylo, že třeba, že máme nízký návštěvy na, na zápasových týmů prostě ano, 30 km se nikomu jezdit nechce. Sám bych taky radši si pustil na televizi video přenos komentovaný s tebou, Káši. což, je, což je velký zážitek. Než... Zmárová oblast je největší problém tady pro ty návštěvy, samozřejmě. pádová oblast je problém. A sice ano, máme v Koboukách, nám vychází v město, školy nebo i v okolí, ale furt nemáme tu domácí house s tím zázemím, kde bychom mohli kvalitním hráčům nabídnout, hele, my máme halu, máme tady nějaké zázemí, to prostě nemáme a to je škoda prostě. Sami jsme se vlastně o tom přesvědčili při návštěvě na stáži v Kladně, jak můžou být prostory rozhodující a v čem jsou ty výhody pro ten klub. Takže to samozřejmě si zmínil. Nicméně ta hala je teda na cestě, není na cestě. Musím se znovu zeptat, byla to taková odpověď, ano, ne. Hala, my doufáme, že je na cestě. Nemáme to ve svých rukou. Město to taky nemá ve svých rukou. Ale klub proto vidí prostředky, aby aby to tak dopadlo. Dlouhý rozumím. Dělá tak. Pro to maximum představitel města Kouky uh -huh. to stejný představit. ředitel na základní škole v Kobouká se taky snaží, aby se přistavila velká tělocvičná. Protože bez toho stačí se podívat na první ligu, kde má každý vozovka svoji halu, obrovskou halu ani ne nějakou menší auk. A to je alfa omega, prostě to zázemí pro, jak pro vlastní rozvoj, tak pro nabídku pro nejlepší hráče v regionu. Proč by měli řád do oligátorů? Teď je těžký něco nabídnout. Rozumím, rozumím. Chtěl bych se tě zeptat, aby si fanouškům, kteří tě teď poslouchají, přiblížil, jak z tvé pozice vlastně je těžké nachystat program, všechny záležitosti, účastníky na pořádání zápasu, ať už mužů, žen, jedná se tedy o elitní složku. Co všechno to vlastně obnáší, kolik tě to stojí času, jestli odhadem sám víš, jestli do toho zainteresováváš ještě někoho z klubu? Tak hlavní základ je v červnu, kde je rozpis soutěží, protože musím najít termíny tak, aby v hale, kde máme výborné postavení v Křenovicích, výpad práce nám jinde ve vším stříc, tak abych to udělal tak, aby za ten víkend, kdy tam míváme jít třeba 4-5 akcí, aby jsme to tam hodinově poskládali. Což někdy je velký problém, hlavně teď, když se má hrát nadstavba, kdy vlastně v únoru jsme ještě nevěděli, kdy budeme hrát, kde budeme hrát, kdy naraz vychází tři, tři akce za jeden den a ta hala není na fokovací hodinově. Takže to je první věc a je to velký základ jakoby pro celou sezónu, protože jak se skazí, jak se říkal na začátku, to je rozpis tak je to velký problém. No a pořádání, pak co se týče teďka i pořádání, tak velkou pomocí je které který fakticky všechny ty marketingové věci, které jsou povinné z pohledu reglamentu nebo předpisu prvního mužů, tak nachystat. I zpětně, jakoby se stří, komentáře, všechno zpracuje, fotky, já nachystá fakticky digitální bulletin na web, a připravím věci pro pořadatele a pro rozečí, tak aby ten turnaj proběhl. A pořadatele, vždycky jsme rádi, když se někdo přihlásí a dojede nám pomoci, protože chceme ukázat, že to umíme na kvalitní úrovni. Budeme teď cílit teda na blížící se playoff, playdown mužů žen. Myslíš si, že dokážeme díky i PR našeho marketáka tím znovu zdravíme? a hlavně nějaké kvalitě těch zápasů přilákat teď víc diváků, než tomu bylo do, do, do posud? Já věřím, že jo. Hlavně ten termín čtvrtý přezen, kdy vlastně dopoledne tam hrají v od po, odpoledne muži, ženy, že věřím, že dokážeme opět ukázat, že párkrát do roka, dvakrát, třikrát, když se tomu hodně věnujeme, že dokážeme ty diváky nalákat do haly, aby pomohli jak mužům v boji o záchranu, takže nám v boji o postup do dalšího kola Ono se to často přeceňuje, ale ne nadarmo, protože diváci jsou ve florbale šestým, šestým hráčem na palubovce. Tím pádem znova bychom rádi všechny posluchače teď přivítali v Křenovicích znovu zopaku 4. března, ať už dopoledne nebo odpoledne na všech kategoriích přijďte podpořit, přijďte se podívat, bude to důležité pro boje všech našich účastníků. Děkujeme. A rád bych ti položil teď otázku, která ti možná zatočí smyslný. Měl jsi ve své kariéře někdy hráče, který by tě úplně vystřelil, řekněme třeba na měsíc, kdo byl tak moc talentovaný nebo tak moc šikovný, že ti utkví takhle hnedka v paměti na první dobrou? Je to těžká otázka. Hlavně talent není v dnešní době nic. Jo je jedna věc, je jasný, v mládeži ten člověk může drtit každýho, ale realita se ukazuje od juniorů, hlavně v mužích a výšet. V klubu si myslím, že když vemu z mládeže, ne, ne, neberu, jakoby, když jsem trénoval muže, že už tam byli jakoby zkušení hráči, kteří prostě, ať můžu jmenovat Pavla Volka, který prostě dokázá neuvěřitelné věci. Ale co se týče mládeže, tak si myslím, že v našem klubu jsem asi takový hráče netrénoval měl jsem čest, ale když jsem trénoval píběr Jižní Moravy, pracoval s některými těmi to hráči, ať to byl Honza Novotný z Gujveru, teď myslím je půl doká, pro týmu žen pomáhá, nebo Ondra Líška ze Znojma, který prostě když jsme dojeli, tak předváděl neuvěřitelný výkony, bohužel zrovna myslím, že tyhle dva zastavil zranění, ale je to i třeba Filip Daberger ze Znojma, což je prostě povahově, sportovně, jsou to super lidi a já jsem rád, že v minulosti jsem měl možnost takový hráče ve výběru trénovat. Děkuji ti za odpověď. A vložil bych ti poslední otázku v dnešním díle. Jak se díváš na tu svoji cestu florbalem, jestli něco dokážeš vyzvihnout nebo něčeho lituješ v té cestě, jestli si vzpomeneš na někoho, kdo vlastně stál u toho, proč se zdal na florbal? No, to je těžká otázka. Určitě bych vyzvedl to, že jsem poznal svůj manželku ve florbale. Tím bychom chtěli jim trošku pozdravit. Spoustu kamarádů a velké jakoby všeobecný rozhled, co se týče sportu. Hlavně v posledních letech, co jsou na pozici toho provozního manažera, tak se potkávám v rámci projektu Českého fotbalu s lidmi, kteří představují jako ty, kam my bychom se chtěli posouvat. Takže to je úplně neuvěřitelné a jim hrozně fandím ať oni se posouvají a nutí aj nás se hodně posouvat. Ale jinak je to hrozně těžký jako takhle jako říct zpětně hromadu krásných momentů, hromadu náročných momentů za tu dobu, ať s Kubou nebo s Jarou Hálou, který dlouhou dobu byl náš předseda a ten klub hlavně ženskou složku prostě táhl do výšin, kdy nás všichni znali, že kvůli ženské složce, Teď se to obrátil obrátilo znají nás velké části kujmuřské složce, spoustu zážitků, a i s kubou kremlem a s dalšíma lidma v klubu, takže je to jako, nelítu toho rozhodně a těším se, co, co je přede mnou. Děkuji ti za odpověď, zároveň si vyčerpal náš čas, který jsme si stanovili na tento podcast. Já bych ti chtěl poděkovat za to, že jsi přišel k nám tady do studia a přeju ti hodně štěstí a hlavně klubu, ať se daří a mějí se hezky. Taky a děkuju.